Říkala jsem si, že je asi na čase vám povědět, co se mi teď v posledním měsíci šílenýho stalo v životě. A už jsem to tak nějak zmiňovala v minulém videu, což bylo Q&A. A samozřejmě podle popisku tohohle videa, tak už tušíte, o co se jedná. A jedná se teda o to, že jsem si před týdnem otevřela svůj vlastní kamenný obchůdek se sekáčovým zbožím, co nabízím i na e-shopu, mojí skříně, a taky samozřejmě se šperkama a společenskýma šatama, který tam teďka na e-shopu přibyly. Já jsem si vždycky myslela, že kamenný obchůdek je pro mě tak trošku nedosažitelný, ale dostalo se mi jednej opravdu skvělé nabídky na pronájem vlastně prostorů pro obchůdek. No a tak jsem si řekla, jako kdy jindy bych to měla prostě zkusit než teďka. A tak jsem do toho šla. No a je otevřeno od pondělí minulého, takže od 20. května. A dneska je úterý 28. A ten první týden jako zatím šlo všechno úplně super. Sice nebylo úplně krásný počasí a pořád není, ale tak to nemůžu nějak ovlivnit. Ale co se týče prodejů, tak jsou naprosto nad mým očekáváním. No a já už vám jdu ukázat ty novinky, které na e-shopu nenajdete zatím. A jak jsem říkala, kdyby se vám něco líbilo, stačí napsat. Takže mám tady tohle nádherný bledě modrý sáčko. Je to 25% len, 75% bavlna za 390 korun. A velikost L, ale já nosím S-ko a zkoušela jsem si ho, bylo tak příjemně oversize. Tak, potom tenhle nádherný topík s balonovými rukávama z H&M velikost XS, je to 100% bavlna za 295 korun. Jeanový kraťasy za 315 korun, velikost S, mají páseček. Tenhle další krásný letní top, který je taky z H&M, je to 100% visko za 295 korun a je to velikost M a má vzadu na zádech žabičky, takže super pohodlný. Pak tu mám tyhle letní barevné veselý šatičky, které mají taky balónové rukávy a jsou volného střihu, dole je takovej volánek. Je to Esmara, velikost XL až XXL a jsou za 355 korun. Strašně lehoučký a vzdušný. Tyhle nádherný košilový krásky, dlouhý, myslím si, že to je maxi délka, na který tady kouká spousta ženských, ale nikomu zatím nebyly, všem jsou malí. Je to velikost XS a jsou za 425 korun. A myslím si, že co se týče materiálu, že to bude viskóza. Tak no, ten se bohužel nekoukne, je to ustřižený, ale myslím si, že to bude určitě viskóza. Jsou strašně příjemný a je to nádherná rudě červená barva. Potom tady mám tenhle krásný béžovej kardigan ze Zary. Balonové rukávy, knoflíčky ve stejné barvě, je to velikost L, ale můžete tam mít zase samozřejmě jako oversized. 415 korun, 52% viskóza. Pokračujeme v béžový, basic, obyčejný šatičky z žebrovaného úpletu. Na konci lemů mají takový řasení. Je to H&M, velikost S, 335 korun. Tenhle béžový topík se zavazováním, strašně příjemný, zase velikost M, značka Sinsay, pěkný knoflíčky, 290 korun.
Tahle krásná lněná sukínka, která kdyby mi byla, tak si ji určitě nechám, ale je to velikost XXS, takže 32. A je to 52% len, 48% bavlna. A je vzadu na zip neviditelný a vepředu máte takhle takovou část na zavazování. Krásný béžový kraťásky s vysokým pasem, s gumou v pase a svázačkou, jsou původně z HMK, velikost S a jsou za 315 korun. Taková univerzální záležitost na léto, mají velký kapsy. Krásný korzetový topík saténovej z HMK velikost S za 285 korun. Má nastavitelný ramínka. Tady mám další lněný kousek. Jsou to tyhle krásné šatičky, béžovo-bílý, jemný proužky, nahoře mají knoflíčky, na zádech šabičky a je to velikost 42, takže XL. A jsou za 415 korun. Je to 55% len, 45% bavlna. Pak to mám takový strašně nádherný, romantický, krajkový bílý šatičky. Původně z HMK velikost L. Je to 50% bavlna, 25% viskóza. A mají pak tady takový vlastně výkroj na zádech. Takže mají vlastně otevřený záda, ale s tím, že pod ně pořád můžete mít úplně v pohodě pod prsenku. Jednoduchý lněný boho top na léto, 285 korun, 55% len, 45% bavlna. A je to XS-ko Sinsay. Tyhle roztomilý madejrový šatičky, který se takhle jako ze předu zdají docela obyčejný, ale ze zadu mají vlastně otevřený záda, který si zavřete takovejma vázačkama. Vypadá to strašně romanticky a mně se tady ty vázačky teď strašně moc líbí. Je to značka Sinsay, velikost M, 20% bavlna za 385 korun. Mají volný střih a tříčtvrteční rukávy. Další krásný topík, který má tady knoflíčky veprostřed, balonový rukávy zakončený gumičkou a je to HM-ko velikost XS, 100% viskóza za 285 korun. Černá mušelínová košile. Já mám teďka mušelín strašně moc ráda a musím si něco takového sehnat taky pro sebe. 315 korun, je to mušelín, takže bavlna a velikost S, ale já jsem ji měla na sobě a je taková jako volnější S-ko. A pak tu mám ještě jeden nádherný mušelín, který jsem dneska přinesla do obchodu a už se mi na něj ptali asi 5 ženských a jedna si je zamluvila. Šatičky mají kapsy, jsou v maxi délce, balonové rukávky, Včko, zavazování v pase. Je to teda 100% bavlna, jsou úplně nový s visačkou a stojí 850 korun. A úžasná barvička teda taky. Těch nových kousků je tady mnohem víc, ale to by to video asi bylo hodně dlouhý, takže příště vám zase můžu udělat nějaký video, jak vypadá třeba můj den tady v obchůdku a zase vám tam ukázat nějaký další novinky. Takže doufám, že se vám video líbilo a pokud chcete vidět, jak jednoduše funguje takovej kamenný obchůdek se sekáčovým oblečením, tak určitě dejte odběr a ráda vás tu zase uvidím na kanále. Zatím ahoj!